Dobrý den, jmenuji se Eliška Drbálková a jsem studentkou Gymnázia Třebíč. Dnes bych vám ráda představila prezentaci na moji práci, kterou budu přihlašovat do soutěže Středoškolská odborná činnost. Název mé práce je Studium produkce polyhydroxybutyrátu u Paracoccus denitrificans v závislosti na podmínkách růstu. Cílem práce bylo samozřejmě kultivovat bakterii Paracoccus denitrificans. Tato bakterie byla kultivována na 6 různých substrátech, jmenovitě glukóze, fumarátu, sukcinátu, acetátu, sorbitolu a glycerolu. Dále bylo nutné stanovit procentuální zastoupení polyhydroxybutyrátu v liofilizátech. Toto bylo stanoveno za pomocí plynové chromatografie. Dále byla nutnost stanovit výtěžky polyhydroxybutyrátu v gramech na litr tekutého média. Posledním bodem bylo porovnání výsledků a stanovení nejoptimálnějšího postupu, který vede k nejvyšší akumulaci polyhydroxybutyrátu u Paracoccus denitrificans. Prvním bodem v teoretické části je samotná bakterie Paracoccus denitrificans. Tato bakterie je gram-negativní půdní bakterie kokálního tvaru. Má dvě významné schopnosti. První schopností je schopnost denitrifikace, tedy přeměny dusičnanů na molekulární dusík. Druhá schopnost, velice důležitá schopnost pro můj výzkum, je schopnost akumulovat polyhydroxyalkanoáty při limitaci různých důležitých živin v prostředí. Pro Paracoccus denitrificans je to jmenovitě dusík. Procentuální zastoupení v buněčné sušině může být až 70%. Tato hodnota byla zaznamenána u média, které obsahovalo glycerol jako uhlíkový zdroj. Dalším bodem je samotný polyhydroxybutyrát. Polyhydroxybutyrát je zásobný homopolymer, který je zároveň izotaktický. Chemicky je to polyester kyseliny 3-hydroxymáselné, kdy se hydroxylová skupina nachází na třetím uhlíku v rámci monomeru. Tento uhlík je zároveň beta-uhlík. Od toho se odvíjí také jeho další název, tedy název polybeta-hydroxybutyrát. Polyhydroxybutyrát má vlastnosti velice podobné syntetickému termoplastu polypropylenu. V jedné vlastnosti se však výrazně liší, a to ve své pružnosti. Zatímco polyhydroxybutyrát má pružnost dosahující pouze 3%, polypropylen je velice pružný a jeho pružnost dosahuje hodnot až 400%. Oproti polypropylenu je polyhydroxybutyrát biodegradabilní, a to jak v aerobním, tak v anaerobním prostředí. Polyhydroxybutyrát degraduje i v rámci živého organismu, a to i u organismů, které sami nejsou schopné syntetizovat polyhydroxybutyrát. Od této významné vlastnosti se také odvíjí jeho využití. Právě díky své biodegradabilitě je velice perspektivním materiálem pro využití v lékařství a ve farmacii, ale také se jeví jako velice atraktivní materiál, který by mohl v budoucnosti představovat alternativu k běžným syntetickým termoplastům, které nejsou biodegradabilní. V současné době jsou zde ale různé problémy, které brání v uvedení polyhydroxybutyrátu na trh. Jmenovitě jeho cena nebo také jeho vlastnosti. Syntéza polyhydroxybutyrátu probíhá v několika nepříliš těžkých krocích. Metabolizací uhlíkatého zdroje dochází k akumulaci acetylkoenzymu A v buňce. Acetylkoenzym A se za normálních podmínek účastní citrátového neboli Krebsova cyklu. Při limitaci živin se ale acetylkoenzym A přesměruje právě do metabolické dráhy syntézy polyhydroxybutyrátu. V důsledku působení enzymu, který je označován jako PHAA, dochází ke kondenzaci dvou molekul acetylkoenzym A.
a tedy tvorbě molekuly acetoacetylkoenzym A. Tato molekula je následně redukována enzymem, který se nazývá PHAB za vzniku molekuly 3-hydroxybutyrylkoenzymu A. Dále za působení dalšího enzymu, který se nazývá PHAC, je 3-hydroxybutyrylkoenzym A polymerizován právě na polyhydroxybutyrát. Dalším krokem byla kultivace Paracoccus denitrificans. Kultivace probíhala v Erlenmeyerových baňkách, respektive v triplikátech Erlenmeyerových baněk za přidání aerobního média. Do aerobního média následně byl přidán zdroj uhlíku, tedy glukóza, fumarát, sukcinát, acetát, sorbitol a glycerol. Dále byl přidán zdroj železa, citronan železitý, a zdroj hořčíku, síran hořečnatý. Jako poslední byla přidána tekutá buněčná kultura divokého kmene Paracoccus denitrificans, která byla čerstvě narostlá přes noc na kompletní médium BHI neboli Bovine Heart Infusion. Kultivace probíhala na třepačce v kultivační místnosti po dobu 48 hodin. Třepačka byla nastavena na 250 otáček za minutu. Při sklízení bakteriální kultury byly vytvořeny duplikáty centrifugačních kyvet. Do každé kyvety bylo přidáno 230 ml média. Dále byl odebrán vzorek z buněčné suspenze, který byl následně podroben spektrofotometrii. Dalším krokem experimentální části byla centrifugace a přečišťování. Centrifugace byla provedena celkově 5krát. První centrifugace probíhala bez přidání jakékoliv chemikálie. Po této centrifugaci byl také odebrán vzorek supernatantu. Při poslední centrifugaci byl odlit supernatant, vzorek peletu zamražen a následně liofilizován. Dalším krokem v experimentální části je transesterifikace. Do krympovacích vialek bylo přidáno přibližně 15 mg liofilizátu připravené v minulém kroce. Při transesterifikaci dochází k rozpadu polyhydroxybutyrátu na jednotlivé monomery 3-hydroxybutyrátu. Tyto monomery jsou následně metylovány za vzniku těkavého metylesteru 3-hydroxybutyrátu. Kyselina benzoová je také metylována, přičemž kyselina sírová slouží jako katalyzátor reakce. Nutná byla také transesterifikace kalibračních hodnot pro plynovou chromatografii. Do krympovacích vialek bylo naváženo 0, 2, 4, 6, 8 a 10 mg čistého prášku polyhydroxybutyrátu od firmy Sigma Aldrich. Plynová chromatografie probíhala ve 3 várkách. Pro každou várku byla nutná nová kalibrace. Nyní už k diskuzi výsledků. Prvním experimentem byla spektrofotometrie, která byla provedena na vzorku buněčné suspenze, který byl odebrán bezprostředně po kultivaci z Erlenmeyerovy baňky. Jako slepý vzorek byla použita destilovaná voda. Nejvyšší hodnoty optické hustoty byly zaznamenány u substrátů sukcinátu, glycerolu a glukózy, naznačující, že tyto substráty jsou nejvhodnější pro kultivaci bakterie Paracoccus denitrificans. Plynová chromatografie liofilizátů ukázala, že nejvyšší akumulace PHB byla u média obsahujícího glukózu. Naopak nejnižší akumulace byla u fumarátu a sukcinátu. Následující graf ukazuje procentuální zastoupení polyhydroxybutyrátu v každém z měřených liofilizátů. Pro glukózu, tedy médium s nejvyšší akumulací PHB, dosahuje průměrná hodnota 28%. U fumarátu a sukcinátu byla tato akumulace však nejnižší a dosahuje pouze 1%. Je nutno podotknout, že osa Y tohoto grafu dosahuje maximální hodnoty 50% a ne 100%. Tato změna byla udělána kvůli přehlednosti. Následně byly stanoveny výtěžky polyhydroxybutyrátu v gramech na litr tekutého média. Nejvyšší výtěžek byl opět zaznamenán u glukózy, kde zaokrouhlená hodnota byla 1,31 gramů na litr.
Nejnižší výtěžek PHB byl zaznamenán u acetátu, kdy hodnota gramů na litr byla pouze 0,47. Na závěr krátké zhodnocení mé práce. Všechny cíle, které byly uvedeny na začátku, byly splněny, a to bez větších problémů či překážek v procesu. Hodnoty mnou akumulovaného polyhydroxybutyrátu nedosahují velice příznivě znějícím hodnot, které byly uvedeny v teoretickém úvodu, což naznačuje, že je stále nutná optimalizace v rámci buď kultivace bakterie Paracoccus denitrificans nebo v samotném procesu produkce polyhydroxybutyrátu. Zde moje prezentace končí. Posledním bodem je uvedený zdroj k obrázku, který byl použit v této prezentaci. Moc vám děkuji za pozornost a přeji krásný den.